Vítáme vás u vysílání Kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte ukončení uzavírky silnice Svitavská, nové parkoviště u základní školy Komenského, dokončení rekonstrukce ulice Hybešova, přístavba na základní škole Jungmanova, plavecký oddíl Bublinka, pozvání na cyklistické závody v Kuřimi a na závěr pozvání na konec kuřimského kulturního léta. Letošní kuřimská noční můra, co se týče dopravy ve městě, skončila a Kuřimi se viditelně ulevilo. O zhodnocení proběhlé uzavírky tzv. Svitavské silnice do Brna a svedení dopravy přes Kuřim jsme požádali starostu města pana Sukalovského. Myslím si, že dopravní situace odpovídala očekávání, které jsme měli, a možná byla o něco lepší, než jsme čekali. Ukázalo se, že opravdu Kuřim prostě není stavěná na to, aby po ní jezdilo ještě více aut, než jezdí normálně, protože to asi všichni vědí, že i ten normální počet aut už dělá problémy. A na druhou stranu musím říct, pokud tedy říkám, že to nebylo tak strašné, jak jsme čekali, že to bylo především zásluhou dopravní policie, která prakticky celý den, to znamená ráno někdy od 6-7 hodin do 7 do 8, někdy do 9 hodin do večera, řídila světelnou křižovatku na náměstí 1. května, což se ukázalo jako naprosto klíčová věc. Zcela jasně se ukázalo, jakým průšvihem, promiňte mi toto slovo, ale opravdu průšvihem je to, že stále ještě neexistuje rozumné dálniční napojení ze severu a severozápadu Brna, to znamená dálnice D43, protože pokud by tato dálnice existovala, tak by nikdy uzavírka silnice Svitavské kolem Podlesí nebyl pro Kuřim problém. Ta doprava by byla odvedena na dálnici D43. A pokud toto tvrdím, tak musím říct tím samým dechem, že to znamená, že D43 musí být postavena tak, aby sloužila současně jako druhá komfortní cesta, druhé komfortní napojení severu a severozápadu Brněnska na Brno. Čili je nutno udělat vše pro to, aby byla postavena v té historické stopě, protože pak opravdu může sloužit v takovýchto případech jako velmi komfortní objízdná trasa. Naopak, pokud by vedla v té takzvané optimalizované stopě, ale to slovo optimalizovaná je tady naprosto zavádějící, lživé, protože nic optimalizovaného na této trase není. Takže pokud by vezla směrem k Ostrovačicím, nikoli na Brno, tak naopak neposloužila by v tomto případě vůbec, nebyla by prostě k ničemu. Bohužel se Kuřimi nedá slíbit, že se jednalo o dopravní komplikace z těch posledních. Město čekají i v budoucnu značné zásahy do komunikací a tím i uzavírky a kolony. Bohužel tato uzavírka asi nebyla poslední, která Kuřim postihla. Stále se počítá s tím, že v příštím roce bude opravena ulice Legionářská, což znamená další dopravní komplikace. Navíc před opravou vozovky na Legionářské bude nutno opravit 400 metrů kanalizace, takže tentokrát to nebude záležitost jednoho měsíce, ale záležitost několika měsíců. Stále je v plánu rekonstrukce silnice 1/43 v úseku od křižovatky u Prefy až po Lipůvku. To sice Kuřim nepostihne přímo tak, jak ji postihla ta minulá uzavírka, na druhou stranu, ale objízdné trasy stejně přivedou z velké části tuto dopravu přes Malhostovice na Kuřim. Předpokládám, že jiná objízdná trasa bude velmi složitá, pokud se ovšem tedy nepovede tu silnici opravit za provozu oběma směry, ale to si nedovedu představit. Každoročně se měsíc září nese v duchu začátku školní docházky a město Kuřim se snaží zpříjemnit rodičům bezpečné dopravení svých dětí do škol. Proto se nyní buduje nové parkoviště na Komenského ulici. Já myslím, že každý, kdo někdy ráno od 7 do 8 hodiny projížděl kolem základní školy na Komenského ulici, tak asi viděl, že dopravní situace ve školním roce je tam velmi složitá, velké množství rodičů přiváží své děti autem, parkují tam nějakou dobu, vodí své děti přímo do školy, je to pochopitelné, protože jsou tam první až třetí třídy. A my se snažíme nějakým způsobem tuto situaci zlepšit nebo vyřešit. Součástí toho řešení je právě parkoviště na Komenského ulici, kdy doufáme, že v těch hodinách, kdy
přijíždějí rodiče pro své děti do školy a naopak do školy je vozí, čili ráno a někdy po polední. Použijí toto parkoviště, zaparkují na něm a těch zbývajících několik desítek metrů s dětmi dojdou pěšky. Na stavbu parkoviště bude navazovat rekonstrukce mostu přes Kuřimku, který je ve špatném technickém stavu. Proto se bude muset zbourat a postavit most zcela nový. Poté bude následovat ještě úprava prostoru před vstupem do areálu základní školy na Komenského ulici tak, aby i tam bylo možno bezpečně naložit a vyložit děti a bezpečně projet tímto místem právě v době dopravní špičky. Co se týče dokončení parkoviště, musí kuřimští obyvatelé ještě chvilku vydržet. Původní termín dokončení tohoto parkoviště byl do konce prázdnin. Bohužel ovšem došlo k tomu, že celá stavba začala později, už ta první etapa, což byla překládka kabelů, kterou dělala společnost E.ON, a to z toho důvodu, že na poslední chvíli po ulici Komenského jezdila během uzavírky silnice u Podlesí, tak jezdila mimořádná linka z Podlesí ke Kuřimskému nádraží, takže všechno začalo se zpožděním a to zpoždění se zatím přináší dál, takže to vypadá, že parkoviště bude dokončeno někdy, dejme tomu, do poloviny září a doufejme tedy, že o něco dříve, ale ten nejzazší termín by měl být polovina září. Dlouhé a nekonečné práce na ulici Hybešova způsobily nejrůznější komplikace, a to nejen obyvatelům této ulice a přilehlých částí, ale i městu samotnému, které z výsledky práce není a ani nemůže být spokojeno. Hybešova ulice po tom martýriu výstavby je sice v provozu a všichni jsme spokojeni, že se tam dá projíždět, ale problémy podzemí trvají, respektive nejsou dořešeny doteď. Město bude zcela jistě uplatňovat sankce vůči firmě, která je za zakázku zodpovědná. Ulice je v tuto chvíli sice průjezdná, což ulehčuje dopravě v Kuřimi, ale některé práce nebyly provedeny dobře. Stalo se tam to, že si zalili betonem některé ty větve, které by měly být v pořádku, a postupně to tedy robotem odstraňuje, čistí. To se odehrává pod zimí, ale v důsledku té aktivity budou muset ještě i znovu otevřít část toho chodníku nového, který tam udělali, a opravovat tam znovu. Chyba, kterou bude muset provádějící firma napravit, se ovšem nemile prodraží. Náklady tady spojené s tím odstraňováním té chyby, kterou firma provedla, která se firmě přihodila, tak jdou samozřejmě za tou firmou. Jako už k dnešnímu dni to odhadovali na nějakých 1,5 milionu korun a když tomu přičtete ještě naše sankce, tak to pro ně určitě není zajímavá zakázka, ale nedá se nic dělat, musíme postupovat přiměřeně tvrdě. O tom, jak to bude nadále vypadat z ulicí Hybešova, vás budeme jistě informovat v některém z dalších vysílání. Zpravidla se po dobu letních prázdnin školní zařízení různě rekonstruují, malují a opravují. Nejinak tomu je i na základní škole Jungmanova. Jelikož zde ale jde o velkou přístavbu, letní prázdniny k dokončení zdaleka stačit nebudou. V současnosti je hotová hrubá stavba a nyní se pracuje na omítkách a instalatérských pracích. Já jsem rád, že ta přístavba už se realizuje, že je i naprojektovaná, takže případně se dá využít stavba i k další nástavbě. Budeme mít 6 nových učeben, krásnou tělocvičnu s boulderingovou stěnou. Učebny budou vybaveny moderní technikou. Počítám, v horizontu 5 až 10 let bude využívána výhradně pro první stupeň a školní družinu. Přístavba základní školy Jungmanova je v podstatě jedna z těch prvních možností, jak zajistit výukové kapacity pro
přibývající počty dětí v Kuřimi a samozřejmě taky vylepšit situaci s počtem odborných učeben na základní škole Jungmannova. Předpokládané dokončení prací je leden 2017. Nicméně stavební práce by neměly negativně ovlivňovat výuku ve škole. V lednu neboli začátkem února budeme stěhovat stávající školní družinku do přístavby, protože realizace školních staveb ve městě je provázaná a budeme uvolňovat naši školní družinu pro mateřskou školu, kde se zase v březnu začne přistavovat. Chystáme velkou investiční akci i na mateřské škole Zborovská, kde by měla proběhnout kompletní rekonstrukce a přístavba další třídy, ale to je i podmiňováno dotací, o jejímž potvrzení zatím nic nevíme, takže připravujeme všechno a souvisí to s Jungmannkou tím, že bude-li se rekonstruovat, a my věříme, že se začne rekonstruovat i mateřská škola Zborovská, bude potřeba děti z této školy dočasně po dobu těch oprav umístit do jiných objektů. Takže vlastně všechno souvisí se vším. Základní škola Jungmannova by tedy poskytla dětem z mateřské školy Zborovská dvě třídy k dočasnému využití, než se dokončí rekonstrukce ve školce, jejíž trvání se předpokládá maximálně v délce jednoho roku. Plavání je důležitou dovedností a tak mnoho rodičů řeší otázku, kdy a hlavně jak naučit své děti plavat. Obvykle jsou dvě možnosti – učit dítě osobně nebo ho svěřit do rukou profesionálů. Pro obyvatele Kuřimi se nabízí plavecká škola Bublinka, která má zázemí v kuřimském wellness centru. Drží se mota – plavání je láska na celý život a nejlépe se mu naučit již v útlém dětství. Bublinka je plavecká škola, která se zaměřuje na děti od jednoho roku až do mladšího školního věku. Máme dopolední kurzy, kdy jsou rodiče s dětmi a školky a školy a odpoledne v kurzech plavou děti, které se chtějí vyloženě naučit plavat. A jsou to děti až zhruba do čtvrté třídy. Cílem této plavecké školy je naučit děti správné technice plavání a správným plaveckým návykům. Kladou také důraz na to, aby se děti vody nebály, nýbrž si ji užívali a to čím dříve, tím lépe. Děti se během kurzů celkem naučí dokonale zvládnout tři plavecké způsoby. Přes školní rok máme kurzy a prázdninový režim máme příměstské tábory, kdy děti ráno v 8 hodin přijdou a v půl pátý si je rodiče vyzvednou, kdy každé dopoledne plaveme. Máme velký prostor i na hraní ve vodě, pak zde ve wellness se naobědváme a zázemí odpolední nám poskytuje základní škola Kuřim Jungmannova, kde pro ně máme připravený odpočinek a odpolední hry. O tyto příměstské plavecké tábory je velký zájem a proto je třeba se nahlásit co nejdříve. Pro letošní rok jsou veškeré kapacity naplněné, avšak od září opět začínají pravidelné kurzy, na které se můžete hlásit koncem srpna. Malinké děti, rodiče s dětmi mají jinou cenu a ti starší, co už plavou sami, mají taky jinou cenu. Ceny najdou na našich stránkách www.plavani-kuřim.cz. Tam se dozví přesné ceny a dny, kdy plaveme a hodiny, které poskytujeme. Zřizovatelem této plavecké školy Bublinka je přímo paní Lucie Křížová spolu s Ivou Svobodovou, bývalou akvabelou, reprezentantkou České republiky na olympijských hrách v Aténách roku 2004. Při výuce vypomáhají vysokoškolsky vzdělaní lidé či závodní plavci. Nejmenší děti vlastně učíme jenom nebát se vody, hrát si ve vodě, učíme je potápět se. Malinké děti, některé to dělají rády, potom přestanou, takže se snažíme, aby i tu vodu prostě měli rádi obecně a aby na ní nezanevřeli. A potom od 4 let se učí první plavecké dovednosti, jako kraulové nohy, znakové nohy, celý kraul bez dýchání a postupně, jak se motorické zdatnosti dětí vyvíjí, tak se učí kraul s dýcháním, celý znak, celá prsa a základy motýla. Dobrý den, dovolte, abych pozval všechny zájemce kuřimské i z blízkého okolí, zájemce o cyklistiku na již 8. ročník závodu pro děti a mládež Kuřimská cyklostezka. Závod se koná v sobotu 3. září. Start závodu první kategorie je ve 2 hodiny. Samozřejmě, že registrace závodníků začíná dříve. Startuje se tradičně v 9 kategoriích od těch nejmenších, to znamená od dětí do 4 let, jak na kolech, tak na odrážedlech,
postupně až do těch jakoby nejstarších v úvozovkách, čili jsou to lidé nad, nebo závodníci nad 18 let. Na závěr zase tradičně startují závody rodinných týmů, kde podmínkou je dva dospělí, jedno dítě. Takže se budu těšit na setkání 3. září v sobotu. Toho programu je každý rok v Kuřimi spousta a taky se na něm podílí víc subjektů než jen my. Od pondělí 8. srpna bude letní kino, který letos představí 10 filmů. 6 bude českých, 4 americké, tak nebudu to říkat v tom pořadí, ale nějak metodicky, takže ty americké 4 jsou. Asi největší trhák je Revenant, Zmrtvý stání. Leonardo DiCaprio konečně dostal Oscara, že jo. Kreslený, animovaný pro dětičky a hodné rodiče, Kung Fu Panda 3. Pro příznivce science fiction a celé té kultovní ságy poslední díl Star Wars. A podle mého soudu velice zajímavý film, drama Otcové a dcery, americký film, má velice hezké ohlasy a myslím si, že za to stojí. My se snažíme vybrat pro každého něco, tak tohle si myslím, že je pro lidi od 20 do 60 naprosto v pohodě. Z těch 6 českých filmů tam mám přinejmenším asi 3 takzvané blockbustery, jak se říká. To znamená poslední 6. díl Básníků. Pavel Kříž jako Šafránek, to přece to je úžasný. Lídu Bárovou, na kterou se dost chodilo do kin a je to asi takový jeden z nejzajímavějších letošních filmů založených na osudech skutečného člověka a komedie Dvojníci. Tam je Sokol, Kohák, Petr Novotný a prostě tyhle všichni baviči. A je to třeskutá sranda, no, tak i to si v létě můžeme užít. No a Teorie Tigra s Jiřím Bartoškou, úplně nový film v té chvíli, že jo, čili na to se docela těším. No a k tomu jsem vybral dva filmy, o kterých si myslím, že by neměly zapadnout. A to Ztracení v Mnichově, režiséra Petra Zelenky, což je, dá se říct, kdo si pamatuje poetiku filmu Rok ďábla, tak něco velmi příbuzného. A rodinný film, což je název, ne charakteristika, v hlavních rolích se skvělými Rodenem a Hübnerovou. Takže podle mého názoru 10 dobře vybraných filmů. Bude to systémem týden v letním kině od toho 8. a další víkend dojedeme poslední 3 filmy. Jsem si vědom, že se nám to potkalo s olympiádou, ale uklidňuji se, že v Brazílii jsou o 5 hodin za náma, takže to bude možná spíš fungovat opačně, že lidi přijdou z kina domů a podívají se na nějakou tu atletiku nebo plavání. No a od září už zase začneme na novo. V září teda ještě máme klasický závěr letní na zámku Čankyšou a Kumbalu a můžu už asi teďka prozradit, že medový den bude 2. října tady na Komendě a s výjimkou těchto dvou akcí už se jinak zase vracíme zpátky do kotelny.